Příběh čtvrtý. Žena odnikud. Víkend se Tomovi a jeho rodičům vydařil. Byli se podívat na jedno velmi zajímavé místo. Nedaleko od jejich města je Stolová hora. Na náhorní plošině se uprostřed starého města nachází uměle vytvořené kruhy z velkých balvanů. Mají průměr desítky metrů a archeologové nedokáží určit jejich stáří. Dle historických písemných pramenů zde byly již určitě před více než 500 lety, ale patrně jsou mnohem starší. V neděli seděli všichni u večeře a povídali si. Tati, a ty nemáš o těch tajemných kruzích z kamenů nějaké další informace? Kdybych je měl, Tome, měli by je i archeologové, ale o tomhle se opravdu moc neví. Většinou bývají u podobných umělých útvarů z kamení nějaký další archeologický nálezy. Podle nich by se stáří určit dalo, ale v tomto místě se nenašlo vůbec nic. Snad pár středověkých střepů, které však s těmito kruhy určitě nesouvisí. To je zvláštní, pozdechl si chlapec. Ale třeba to jednou rozluštím já. Ty určitě, usmála se maminka a bez ironie. Oba rodiče tušili, že s Toma jednou bude opravdu velký badatel. Po večeři se rozloučili a Tom šel do svého pokoje. Rozsvítil svou krásnou lampu a přemýšlel o těch kamenných kruzích. Když se začalo zvláštním způsobem chvět na zelenalé světlo lampy, Tom vzal pero a začal psát. V nezjištěné době se vracel známý herec v noci z představení domů. Silnice byla prázdná, jen občas potkal v protisměru auto. Když projížděl po dlouhé rovince lesem, najednou ho oslepil záblesk. Bouřka to ale nebyla. Prudce zabrzdil a sjel na krajnici. Musel se trochu vzpamatovat z toho oslnění. Protřel si oči a když se podíval před sebe, v záři reflektorů spatřil ženu. Působila zbědovaně a měla na sobě zvláštní bílý overal a krátké vlasy. Stála nehnutě proti vozu a upřeně se na něj dívala. Muž vyskočil z auta a ptal se, potřebujete pomoc? Neodpověděla, jenom se na něj dívala. Působilo to, jako by měla trochu strach. Herec chvíli stál a pak se pomalu rozešel k ní. Neutíkala. Nebránila se. Nejdřív nevěděl, jak se zachovat. Zkusil pokynout, aby šla k němu. Udělala pár kroků vstříc a pak se zastavila. Přistoupil k ní, opatrně ji vzal za paži. Podařilo se mu dovést ji k autu a pak jí pomohl posadit se na místo spolujezdce. Nic neříkala, ani nevydávala žádné zvuky. Pomalu se rozjel, nemluvil, jen přemýšlel, co udělá. Rozhodl se, že ji zaveze do nemocnice. Celou cestu se tajemná žena dívala upřeně před sebe. Když přijeli k vjezdu do nemocnice, ptá se vrátný, co se děje? V lese na silnici jsem našel tuto ženu. Nemluví, nereaguje, působí podivně. Asi je pod nějakými návykovými látkami, ale dobře, zavolám pohotovost. Přišel lékař s asistentem a ženu převzali do své péče. Pro muže, který ji přivezl, tato záležitost skončila. Tedy téměř. Asi za 14 dnů jel kolem nemocnice, kde zvláštní ženu předal do lékařské péče. Zajímal jej její osud a tak šel na vrátnici. Dobrý den, před 14 dny jsem tady v nočních hodinách přivezl ztracenou ženu ve špatném stavu. Nevíte, kdo ji ošetřoval? O tom nic nevím, pravil vrátný, který nebyl ten, se kterým tehdy hovořil. No, musíte tu mít záznam a kdo měl ten den službu na pohotovosti. Vrátný zcela neochotně vyhledal informace a pak řekl doktor Lardvik. Aha, a je dnes v nemocnici? Doktor Lardvik už tu týden nepracuje. Herec se s touto informací nemohl spokojit. Ten den odjel a pak se do nemocnice znovu vrátil a začal pátrat. Mezi lékaři a sestrami však nepochodil. Buď nic nevěděli, nebo to spíše vypadalo, že nechtějí nic vědět. Muž se rozhodl, že vypátrá doktora Lardviga, což se mu nakonec podařilo.
Domluvili si schůzku na břehu odlehlého jezera. Když se konečně setkali, ptá se herec doktora, proč už nepracujete v nemocnici? Popravdě nic vám potom není, ale vzhledem k tomu, že to souvisí s tou pacientkou, kterou jste přivezl, tak vám to prozradím. Dostal jsem rentu, která mě zabezpečí na celý život. Poté, co pacientka zmizela, se celá záležitost stala přísně tajnou. Doufám, že nikde neprozradíte, že jsem vám to řekl. Ano, dávám vám své slovo. A co to tedy bylo za ženu? Určitě nepocházela z tohoto světa. Po týdnu hospitalizace zmizela. Šlo po ní komando tajných agentů, ale podařilo se jí uprchnout. Kam? Ptá se muž. Na Stolovou horu, kde jsou ty kamenné kruhy, tam jim zmizela před očima. Ale nic jsem vám neřekl. Příběh pátý. Trhlina. Děti dnes ve škole probírali, jak zajímavý je zemský povrch. Neživá příroda je totiž stejně pestrá jako živá složka, bez které bychom nemohli existovat. S větráváním skal vznikají až neuvěřitelně členité a rozmanité útvary. V takzvaných žílách a dutinách se utvářely velké krystaly minerálů, ať už běžných nebo i vzácných. Vzácným minerálům v krystalické podobě se říká drahokamy. Vodní eroze vytvořila kaňony a v rozpustných horninách pukliny, propasti a jeskyně. Sopečná činnost vytvořila a vytváří na zemském povrchu spoustu zajímavých útvarů. Toma to nesmírně zaujalo a tak se pana učitele zeptal, pane učiteli, a vznikly jeskyně nebo propasti taky i v sopkách? Ano, Tome, to jsou hlavně lávové tunely, které vznikly tak, že horká protékající láva těsně pod povrchem postupně chladla a zmenšovala svůj objem. Nad stuhlou lávou se pak vytvořil volný prostor a někdy mohou mít tyto lávové tunely délku stovku metrů i kilometry. No a sopečné trhliny a propasti vedoucí desítky metrů hluboko také existují, třeba na Islandu. Ale často jsou nebezpečné výskytem dusivých a jedovatých plynů. Děkuji, pane učiteli, to je opravdu zajímavé, pravil Tom. Když skončila škola, Tom byl ještě s kamarádem venku a domů přišel až v podvečer. Úkoly neměl a tak si četl. U večeře pak s rodiči živě probíral zajímavosti na téma podzemní tunely, trhliny a propasti. Tati, a víš, že existují i jeskyně a trhliny v lávě? Ano, vím, třeba na Islandu nebo na Kanárských ostrovech. Pojedeme se tam někdy podívat, zajímalo chlapce. Třeba ano, řekl táta. A ty tam budeš všechno zkoumat, že? Doplnila maminka. Ano, určitě, zajásal Tom. Popřáli si dobré noci a šel do svého pokoje. Když rozsvítil lampičku, pořád myslel na ty vulkanické jeskyně a propasti. Zelené světlo lampičky potemnělo a najednou se v Tomově mysli promítl obraz. Rychle vzal pero a psal. Lesem šel muž. Byl to poutník a šel z podkarpatské Rusy směrem na východ. Překonal svahy nevelkého pohoří a pomalu sestupoval dolů širokým kotlem. Všude byla temně hnědá skaliska. Byl to vzdělaný člověk, tak věděl, že kdysi tyto hory vznikly pradávno sopečnou činností. Přešel terénní práh a náhle spatřil velkou skupinu lidí v široké propadlině. Sestoupil k ním a pozdravil. Byli to lidé z nedalekého městečka a pohostili muže pramenitou vodou, chlebem a špekem. Co tu činíte? Ptá se poutník. Jeden z přítomných vysvětlil jejich počínání. Od jak živa je v této propadlině skalní otvor, široká trhlina do země, snad možná až do pekla. Na konopné mlaně spouštíme měděnou kouli, je to závaží z kostelních hodin. Snažíme se zjistit, jak je ta pekelná jáma hluboká. Někdy je lepší to nevědět, pravil moudře muž. Ale když už jsem tu, posečkám s vámi, pokud to nevadí. Též mě zajímá, jakého výsledku dosáhnete. Přišel v okamžiku, kdy byla koule asi 50 sáhů hluboko.
Muži, kteří kouly spouštěli, přivazovali další a další lana. Když se začalo slunce blížit k obzoru, byla hloubka trhliny už trojnásobná. Tíha přibývajících lan zapříčinila, že závaží muselo držet víc a víc mužů. Najednou jeden z nich uklouzl a tak se udržel na okraji trhliny. Podvědomě lano pustil a v zápětí i ostatní. Konec lana rychle zmizel v bezedné trhlině. Kolik jsme měli? Ptá se jeden z mužů. Asi 160 sáhu, je to ďáblův komín, půjdeme, odpověděl druhý. A začali se vracet po svahu dolů. Poutník se k ním přidal. Když už po tmě dorazili do městečka, nabídli mu místní skromné ubytování. Ráno se rozloučil a pokračoval ve své cestě na západ. Během několika let procestoval řadu významných míst západní Evropy. Byl v Praze, Norimberku, Paříži, Amsterdamu a v mnoha dalších. Vracel se pak plný nových poznatků, zkušeností a duchovních hodnot. Neopomněl na místo pod Sopečným pohořím, kde poznal dobré lidi a zažil zajímavou událost s bezednou trhlinou. Opět mu místní poskytli nocleh a stravu. Když se loučil, ptal se. Co ta trhlina nahoře? Zkoušeli jste změřit znovu její hloubku? To místo musí být spojeno se samotným peklem. Asi před 2 lety se nad velkým kamenem, to je to nejvyšší místo, objevil obrovský, podivně zelený mrak. Začaly létat takové blesky, jaké jsme nikdy neviděli. Na konci se spustila taková průtrž, jakou nikdo ani v kronice nezaznamenal. Po svazích tekly celé proudy vody, rvaly stromy ze země a unášely tisíce obrovských balvanů. Trvalo to několik hodin. Voda z velké části zaplavila naše městečko, přinesla bahno, kamení, dřevo a led. Celý rok jsme společně stavili mnoha lidem nová stavení. K té trhlině se od té doby raději nikdo nepřiblížil. Poutník poděkoval a rozloučil se. Když putoval přes pohoří, snažil se propast nalézt. Propadlina však byla celá zanesena hlínou a naplaveninami. Pokračoval tedy domů s myšlenkami, že někdy je opravdu lepší nevědět. Když Tom ráno četl svůj nový příběh, vzal encyklopedii a podíval se na termín sáh. Zjistil, že jeden sáh měří kolem 180 cm. Tajemná trhlina tak musela být více než 300 metrů hluboká.